Ať už jste začátečník nebo pokročilý, tyto stativy do 10 000 korun vám udělají radost na několik let. Ahoj, jmenuji se Pavel Pikola a vítám vás na kanále Syntex TV. Dnes se podíváme na TOP 5 stativů do 10 000 korun. Začneme hned se stativem od Swoolrigu, a to konkrétně s modelem CT180, který je přesně navržený pro natáčení videí, živých vysílání, vlogování a dalších nenáročných, ale i náročných akcí, a to zejména v exteriéru. Takže jestli jste začátečník nebo profík, tento stativ vám bude určitě vyhovovat, a to hned z několika důvodů. Stativ má kompaktní přenosnou miniaturní kapalinovou hlavu, která je vybavená pevným tlumením, které zajistí hladký pohyb a krásné záběry, i když se jedná o nejlevnější stativ v našem žebříčku. Můžete ji naklánět v úhlu 90 stupňů až minus 55 a otáčet o 360. Tento stativ má odnímatelnou protiskuzovou páčku a rychlou upínací destičku typu Arca pro rychlé přepínání mezi natáčením z ruky a ze stativu, což se může hodit například pro kameramany na akcích, kde je potřeba rychlá reakce. Co je u tohoto stativu výhodou a zároveň milým překvapením je to, že v hlavě máte vestavěný klíč připevněný pomocí magnetu, takže se nemusíte stresovat, když u sebe zrovna nemáte baťoch. Stativ na mě působí silným dojmem, i když je malý, je vyroben z hliníkové slitiny, je kompaktní, přenosný a má velkou stabilitu a nosnost. Hlava udrží až 3 kg a celý stativ až 15 kg. Na horní šroub můžete připevnit jakékoliv příslušenství budete potřebovat, a to je například chytré telefony, bez zrcadlovky a sportovní fotoaparáty s tím, že 3 otvory se čtvrtinovým závitem v kloubech nohou umožní připojení více zařízení a příslušenství, což se vám určitě bude hodit. Tento stativ má také ze spoda držák na závaží, což se na nestabilních plochách nemusíte bát převrácení. Další výhodou oproti ostatním kouskům, co si dnes ještě představíme, je, že součástí balení je také držák pro chytrý telefon, který je vhodný pro živé vysílání, natáčení vlogů nebo natáčení TikToku. Skvělá věc je také to, že si z tohoto stativu můžete udělat dokonce i monopod na jedné noze, a to se zase může hodit například na svatby, kde není čas skládat stativ a nosit ho sebou. Ke stativu dostanete i černou přenosnou tašku, která je malá, stylová, odolná i vhodná pro venkovní použití. Tato taška je vyrobená z voděodolné tkaniny IPX4. A proto, jestli jen začínáte nebo už pracujete na větších projektech, tento stativ vás určitě nesklame a ještě vám dá nějaké hodnoty navíc, na rozdíl od ostatních stativů, které si tu za chvíli ukážeme. Koupit si ho můžete už od 3283 Kč z DPH. Další stativ je o něco dražší, stojí 4850 Kč a jedná se o stativ Smolerik Heavy Duty Fluid Head AD01. Když se na něj podíváte, je to klasický stativ s pogumovanými nožičkami a fluidní hlavou. Je z hliníku a má plastové prvky. Má novou generaci konstrukce hlavy a aktualizovanou rychlo upínací destičku. Také se zabudovaným klíčem, který umožňuje rychlé umístění kamery, což se může hodit například pro kameramany na svatbách, kteří potřebují rychle přecházet ze stativu do ruky a pohybovat se v terénu. Otvoru v hlavové desce jsou zabudované otvory pro šrouby, na které můžete připevnit hodně příslušenství navíc. Stativ můžete otáčet o 360 stupňů a vertikální pohyb o 90 až minus 75 stupňů. Nosnost má až do 8 kg. Otvory se 3-osminovým otvorem v základně hlavy podporují většinu stativů, ramen, sklíček, ale i dalšího příslušenství s těmito šrouby. Má vestavěnou bublinkovou vodováhu a pracuje se 75 mm miskovou základnou pro vyrovnání. Má třídílný nástavec pro splnění různých výškových požadavků v interiéru i exteriéru a uživatelský přívětivý rychloupínací zámek. Krásná a odolná brašna chrání stativ a usnadňuje jeho přenášení na místo, kde potřebujete natáčet. Za mě je toto super stativ, který je tu z této kategorie do 10 000 Kč nejvyšší a řekl bych i nejodolnější, a proto jestli vyrážíte někam, kde hraje roli i výška a odolnost, určitě vám tento stativ doporučím. Jedna z nejkvalitnějších značek na trhu se vešla do hranice 10 000 Kč, a to BeFree Life od společnosti Manfrotto, což je nejkompaktnější sada cestovních stativů pro video, určená pro amatérské kameramany a vlogery, kteří chtějí maximální funkčnost i na cestách. Díky kompaktním rozměrům ho můžete snadno nosit všude sebou a zároveň splnit rostoucí poptávku tvůrců obsahu po lehkém, ergonomickém a cestovním stativu, který lze snadno přenášet. Hodit se vám bude, pokud máte v plánu nahrávat videa pomocí digitálních zrcadlovek, kompaktních systémů, fotoaparátů nebo malých videokamer. Když si všimnete, vypadá velmi podobně s prvním stativem Smolerik CT180 a jeden z největších rozdílů je ten, že tento je mnohem kvalitnější. Proč? Protože Manfrotto má výrobnu v severní Itálii, kde své stativy lusuje za studena a ohýbá kontrolovaně.
Není to lisování plastů na sebe jako v Číně, kde zahorka protlačí materiál přes formu a to vede ke škrábancům a mikrobublinkám s tím, že po roce nebo dvou se začne kroutit. Hlavně u Manforda máte servis, který vám vše opraví, ale zpátky ke stativu. Udržuje kamery dokonale stabilní na všech typech terénu, včetně toho nejnáročnějšího, kde jsou tyto stativy od Manforda také testovány a vždy udržuje kameru připravenou. To se hodí všem kameramanům, ať už jste začátečník nebo ne. Tento model představuje nový uzamykací systém M-Lock, tedy nový rotační zámek vyvinutý společností Manfrotto, který uspokojí každého, kdo hledá rychlé, snadné, použitelné a kompaktní řešení. Zámek M-Lock navíc nemá žádné vyčnívající části a jeho mechanismus se dokonale uzavírá kolem hlavy, takže středový sloupek B-Free Life se bez námahy zasouvá a vysouvá z úložné kapsy. Ergonomický volič úhlu natočení nohu je navržený tak, aby jej mohli používat praváci i leváci, což umožňuje každému intuitivně měnit úhel a najít správnou výšku stativu. Stativ B-Free Life lze snadno nastavit do 3 nezávislých úhlových poloh nohou, což zajišťuje naprostou všestrannost při natáčení v exteriéru i interiéru. Pavouk, kterým je tento inovativní model vybaven, nabízí také funkci Easy Link, stejně jako profesionální stativy Manfrotto 190 a 055, která umožňuje kameramanům zvýšit jejich kreativitu přidáním jakéhokoliv příslušenství od světla až po displej. Malé rozměry stativu B-Free Life ale neznamenají kompromisy v oblasti pevnosti nebo kvality obrazu. Toto řešení zaručuje velmi plynulé pohyby díky hlavě B-Free Life Fluid Head, která je vybavená systémem plynulého tahu při otáčení a naklápění a udržuje kameru v dokonalé rovnováze díky posuvné videodesce. Tento lehký cestovní videostativ je optimální kombinací přenosnosti, kvality, ale i snadného nastavení a ovládání. Váží 1,6 kg a unese až 4 kg. Působí na mě, že je navržen s jediným cílem, umožnit jednotlivcům vyjádřit svou přirozenost prostřednictvím kamery s jistotou, že mají podporu profesionálního řešení. Tento kvalitní stativ můžete mít už od 6090 Kč z DPH. Dále tu máme stativ Libec THX, toto je zároveň nový nejlepší stativ značky Libec. Má okolo 3,1 kg a nosnost až 4 kg s výškou 75,5 až 160 cm, který se hodí pro kameramany, natáčení videa se zrcadlovkou nebo pro natáčení a fotografování dokumentů, přírody, společenských událostí, zpravodajských relací a dalších takových akcí, které vás jenom napadnou. Využít totiž můžete jeho malou váhu a jednoduchost. Stativ je osazen hlavou s 65 mm polokoulí a rychlo upínací posunou destičkou se 3-osminovým závitem. Součástí je také polstrovaná přepravní brašna, ve které se mu nic nestane. Je to základní model výrobce a nahrazuje populární stativ TH650HD. Nabízí přitom pevnější nohy, které se můžou hodit i pro těžší a profesionálnější kamery. Rychlo upínací posuná destička je kompatibilní s hlavami Sachtler nebo Manfrotto, bohužel ale ne s hlavami Libec Alex, RS či dalšími značkami Libec. Hlava je osazena dvojicí rozet, například pro upevnění madel nebo ramen a dalšího příslušenství. Volitelně lze také stativ vybavit kolečkou základnou Libec DL2RB pro pohyb na rovných plochách. Tento stativ se cenově pohybuje od 7094 Kč z DPH a můžu vám ho doporučit, jestli hledáte lehký a jednoduchý stativ na plac i na domácí použití. Poslední stativ, který tu mám, je Manfrotto 500 Fluid Video Head Flat Base 190X. Máme tu profesionální kamerový stativ, který nabízí neuvěřitelnou stabilitu a plynulost pohybu kamery. Snadné a plynulé nastavení polohy kamery zajišťuje, že videa budou vždy plynulá a bez jakýchkoliv nechtěných vibrací, stejně jako všechny stativy od Manfrotta. Stativ je vyroben z hliníku a o tom, jak Manfrotto své stativy vyrábí, jsme si něco málo řekli před chvilkou. Hlava kamery je vybavena mechanismem, který umožňuje rychlé a snadné nastavení kamery do správného úhlu. Má pevnou a stabilní základnu, která umožňuje plynulý pohyb kamery o 360 stupňů a výškové nastavení až na 173 cm. Hlava má přednastavenou protiváhu 2,4 kg při 55 mm, ale zvládne unést až 5 kg. Tento stativ má i 3-osminový Easy Link konektor pro připojení externího monitoru nebo jiného příslušenství, které budete zrovna potřebovat. Vybaven vyrovnávacím sloupkem pro rychlé a snadné nastavení, snadno rozšířitelnými nastavitelnými nožičkami a páčkami Quick Power Lock, ve zkratce QPL, které rychle zablokují nebo odblokují každou nožní část, když budete chtít změnit polohu. Jednou z největších výhod tohoto stativu je jeho kompaktní velikost a snadné přenosné provedení. Stativ lze snadno zbalit a přenášet, což ho dělá ideální pro filmaře a kameramany, kteří se často pohybují z místa na místo. Jediné co, takže v balení není do čeho ho zbalit, protože ho dostanete jako jediný z těchto 5 bez brašny.
Manfrotto 500 Fluid Video Head Flat Base s tělem 190x vidím jako nejlepší volbu pro profesionální filmaře a kameramany, kteří hledají kvalitní kamerový stativ s vysokou stabilitou a plynulostí. Jeho snadné ovládání, rychlé a plynulé nastavení a odolnost jsou hlavními faktory, které činí tento stativ ideální pro náročné profesionály, kteří hledají nejlepší výkon a kvalitu pro své videa, ale chtějí se držet v low budget sekci. Proto bych se ho vybral já. Pořídit si ho můžete už od 9890 Kč z DPH. Tak a jsme na konci videa a my doufáme, že jsme vám pomohli s výběrem. Jestli byste měli zájem o nějaký z těchto stativů, tak všechny je najdete u nás na www.syntex.cz. A pokud se vám video líbilo, tak nás podpořte lajkem a odběrem. U dalšího videa, ahoj!